Čau lidi, tak. Takže vítám vás u videa, hrajeme Grow Garden, je to super. Takže teďka vás uvítám tím, že si zaskáčeme. Jo, čau. Čekat. Vidím, že mám u sebe nějaký kokos. Kokosač? Co máš v shopu? Dělej, vyval to. Jo. Nic, děláš si srandu. Hej, toto je třeba nejhorší věc, co se mi stává vždycky. Počkat? Hele, za pár sekund se to mění Tak to si vytržím, to si počkám. Kaž, naval něco dobrýho. No děj, dětku. Máš na něco dobrýho? To si děláš srandu, ne? Tady není nic nového, ani dobrého. Ty jsi fakt plesnivý dědek. Pěkně starý. To ti taky sedí, to, co máš na hlavě. Takže teď si ukážem moji zahradu. Mám 13 lajků. Jo, dobrý. Jo, děkuji, jdeme to tam dál. Jo, fakt děkuju. Takže, tady mám pár kaktusů, obrovský dragon fruit, ten strom, jabloně, zelené a červené jabka. Super. Yes. Tady mám z druhé strany, trošku je to tady divný, další malý dragon fruit, mám tam nějaký pineapples, potom tam mám třeba brokolici, žluté třešně, tady mám mini třešníčky, tady mám banány, zase zelené jabka, tam mám kokosy, jo, tady mám na kaktusu tady mám ty zlaté naše oblíbené, jsou docela vzácné, jsou třetí nejvzácnější, což je mega dobrý. Teďka si tady zajdem. Jo, a chtěl bych vám říct, proč to vypadá tak divně. Hraje totiž na PlayStationu, jenom na trošku, jako nevím, prostě hraje na plejáku, takže proto to tak taky vypadá. Jo, tady zkusím vyskočit nahoru, ale když vidím, jak blbě se mi to ovládá, tak asi úplně to nedám. Normálně to skáču líp. Teďka to bude nějak úplnej oprus, spíš trapas. No a teďka to vůbec nedám, ne? Skákuču. Ne, sakra, no, já to věděl. No, nedal jsem to je jedno. Jde si otevřít vajco, ale. Vajco, dělej, padni, dobrý. Toto je druhé nejzácnější vajíčko ve hře. No, není zase tak dobrý, to je druhý nejhorší. To je třeba druhý nejhorší mazlíček, ale za co bych ho vyměnil? Přemýšlím, že za želvu, nebo že bych ho dal za kraba, protože krab je méně vzácný, jediný co dělá, tak krade peníze ostatním. Takže pro začátečníky určitě doporučuji, když to vajíčko stojí tady 1 000 000, to je jedno. Takže ho vezmu. Dělej, pojď sem, krave. Dělej! Ne, kam mi chodíš? Dělej. Mně se tak blbě ovládá. Sakra. Kde seš, krave? Tady seš. Tak teď už tě chytím. Sem, pick up, říkám. Pick up! Konečně je to hotové, takže teďka tady mám kraba, tady se vezmu tak, položím, dělej, jo, tak. Co teď budeme dělat? Já se s váma asi rozloučím, protože to bude asi pro naše konec, vezmu si tady mýho krásného toho a jdeme asi končit. No, takže se za chvíli uvidíme.
Doufám, že jste si to dobře užili, že je to pro vás trošku vtipné, i když vůbec. Takže nechte si komentáře, klidně něco napište, mně to je upr a jestli vám to bude vadit, že mi to je upr, tak běžte brečet do klína, anebo se vybrečte do koutu, protože na to fakt nemám zájem. Takže jestli máte nějaký vypitomnělý komentáře, tak vám smažu a klidně vám odepíšu na ně zpátky na účet. Jo? Takže dokážu si vás najít. Nebojte se. To dokážu a velmi rychle i rád. Takže asi tady bych se fakt zloučil. Budu se tady loučit s mým kokosákem, panákem. Ještě se kouknu na sídy, který mám. Konečně dělej. Paprdo, ukaž mi sídy. Ukaž, jaký má sídečky. Ty vugo. Ty nejsou nejlepší, ale avokádo, banán se vždycky hodí, když vypukne updateík, event spíš. Jestli máte rádi tenhle event, který je teďka novej, tahle season, tak byste mohli, tak napište koment, napište mám rád prostě tenhle event, mám rád event, jo, to by bylo asi pro dnešní video všechno. A jestli byste chtěli další takovouhle vypitomnělou, nebo takový vypitomnělý další video, tak mi klidně napište, komentu, už to říkám po milionkráte, jenže nevím, co tady mám říkat, víš co, takže si to tady zasadím a můžu se váma rozloučit, takže naposledy. Takže čau a končím. Naschledanou, lidičky. Jestli u mě to nemáte ještě like a odběr, tak ho určitě dejte. Tady je pokračování, takže tady už jsem si to zasadil trochu. To byla taková menší přestávečka, určitě tam mám střihy, takže to ani moc dlouho netrvalo. Pro vás aspoň, takže jdeme dál. Musím zase mít banana. No do mé farmy na banana. Ne? Tak počkejte chvíli, teď mi tady leze želva a už nešla, takže to tady zasadím. Co tady dělá za triky? Tady mi skáče. Ok, já jdu pryč. Tam to byl jen menší prank, takže teďka se s váma ale jako doopravdy rozloučím, tak čau.